me hop out the motherfucking Porsche. I don't want her if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like. Takže zdar lidi, vítá vás Quinner.cz a tohleto bude taková věc, kterou už natočilo spousta youtuberů a nebyl bych to já, kdybych to natočil taky. A je to 10 faktů o mně. Takže můžeme jít rovnou na věc. První fakt. Moje nejoblíbenější písnička je Pentakill. Druhý fakt. Můj nejoblíbenější jogurt je Larmix. Třetí fakt. Můj nejoblíbenější druh pici je nivová s kuřecím masem a brokolicí. Takže, čtvrtý fakt. Moje nejoblíbenější věc k jídlu jsou pendreky. Pendreky! Pátý fakt. Asi ve 3. třídě jsem dostával úplně ze všech nejvíc přes dívky. Vzpomněl ty... Šestý fakt. Dárky, které chci k Vánocům, píšu přes e-mail. Už mě bolí ta noha. Ty piče, já jsem zapomněl kolikátej to je. 7. Sr na to. 7. fakt. Jako malý jsem měl vzor z Michala z kouzelné školky. 8. fakt. Jako malý jsem chtěl být spisovatel, něco podobného na styl deníku malýho posaroutky. 9. fakt. Teď chci být zmrzlinář. 9. fakt. Pořád žeru, jako jsou například moje pendreky, to je favorit. Žeru pořád samý, jakoby prostě pořád žeru a koukejte, jsem plochej, vole, jsem plochej jak letiště, vole, v Rusku, vole, někde v prdeli prostě, někde, vole, přistávaly, vole, radioaktivní bomby nebo co a to bylo všechno v letadlech. No a prostě jsem prostě plochej pořád, jako, měl bych být tlustej, prostě měl bych být takový. 10. fakt. Prostě já, kurva, že pořád nejsem tlustej, musím používat pořád antiperspiranty, mám takovou soukromou sbírku antiperspirantů, mám asi 4, jeden jsem vyplejtval na chytrojiny 2, a musím to pořád používat, jinak prostě musím přijít domů a už se musím umýt, protože smrdím jako prase. A teď přijde jeden bonusový fakt, to už bude 11. a to bude takový, jakoby, takový tutoriál, vlastně takový seznámení z toho, jak to vzniklo. 11. fakt je o tom, že píšu komiksy, přesně na klub Fail Show, dřív to byl Fake Show, ale Fail Show. A začalo to tak, že jsme prostě měli asi ve 2. nebo 3. třídě, jsme založili takový jakoby soukromý klub mezi kámošema. Bylo nás tam asi prvních 5, pak se ještě nějaký přidávali. No a my jsme si pak, náš 5, jsme si to založili, Fake Show, pak to byl Fail Show, pičo. A prostě každý jsme si vymysleli pro sebe takovou postavičku. Naše inspirace byla Chaos Faction, teď vám ukážu. No a pak jsme s těma postavičkama jsme je kreslili, dělali jsme různé věci a se to najednou vyvinulo v tom, že mě napadlo, že budu kreslit komiksy a tak jsem teda začal. Prvních pár bylo takových jakoby kopírace, jakoby Pokémonů, teda ne Pokémonů, ale prostě takový ty věci, jako jsou v Pokémonech. Tak jsem prostě jakoby kopíroval jaksi, nebo takový jakoby události, co to bylo, tak Fake Show, Fail Show, Piča Show, kurva, prostě tyhle ty pičoviny jsem dělal a pak se vyvinulo pár dalších těch věcí, jakoby bylo to tak nějak prostě lepší. Problém byl v tom, že moc dlouho jsme nebyli jakoby třída spolu, v 5. třídě jsme se jakoby rozdělili, plus to, že nějaký ty lidi
to si pamatuju, Fantík, Čauný, já jsem byl Koldech, prostě Čauný to byl takový fakt dobrý kluk, ho začala srát ta přezdívka, tak se teď nechce, abychom ho tak oslovovali, což byla škoda, protože my jsme si na to docela zvykli. No a tak jsem teda s tím přestal, s tím kreslením komiksů, protože jsem taky dostal nový mobil a tak jsem se na to už prostě vysral, tak to skončilo. Jenže pak v 7. třídě, což je jako teď, tak mě napadlo, že dřív to byla prdel, tak teď to bude prdel zase. Takže jsem s tím začal od znova. Pak vám, když tak jindy vám ukážu prezentaci fotografií z mých komiksových knížek. Jsem měl 2 komiksové knížky, teď jednu dodělávám. No a to bude asi tak všechno. To je pro dnešek všechno, dávejte lajky, odběry a... časák! 15 už jí bylo fakt dávno a přesto každý ráno se snaží být dámou. Opravdu není krásná, její